pozor, začínáme na ostro. Maren Lundbyová z Norska jako první na můstku, který má dvě červené čáry. Ta první znamená konstrukční bod 90 metrů, ta druhá potom bezpečnou zónu dopadu, tedy velikost můstku 100 metrů. Maren Lundbyová, 14-letá dívka, otevírá závod mistrovství světa. Tak hned na úvod 73,5 metru. My už jsme tady s Michalem sledovali zkušební kolo a víme, že v té první polovině startovního pole nemůžeme očekávat žádný